Maroš proti Pitulemu navazování. Pitule úspěšnější. Kehar. Zametl puk po mantinelu. Ale tady znovu Rostislav Maroš a dává gol! Taková utajená střela a ten Kotuč propadl pod tělem Lendnabou a Vítkovice jdou do vedení. Rostislav Maroš, který v loňské sezóně hrál za Kladno, už jsem to hovořil. Pro něj velice speciální zápas, protože loňskou sezónu dělil mezi Kladno a Vítkovice, teď otevírá skóre. Podívejme se na to ještě jednou. Rostislav Maroš tam vybojoval kotouč. No a myslím si, že to byl čistý průstřel. Rychlá protisměrná klička, zmátl tam Pituleho i Jacka Dočina, vypálil, no a ten kotouč podjel pod Lednembouem. No, snadný gol pro Vítkovice. A teď pozor, tohle je dobrá příležitost, ještě to Rytíři vykombinovali a Tomáš Plekanec srovnává na 1-1. Rytířům se tedy povedl rychlý výpad. A Tomáš Plekanec, samozřejmě s Jaromírem Jágrem, největší ikona kladenského klubu, dává první gól Rytířů a v nové sezóně. Jak jsem říkal, v sezóně 2019-2020 si Tomáš Plekanec gólovou radost v dresu Rytířů užít nemohl. Protože hrál za Kometu Brno, teď už ano. Vyhrával mu Nikola Zlava. A máme srovnáno, Aleš Steska poprvé překonaný. Tomáš Plekanec. Stále Koudy do Negy a tohle byla výborná přihrávka, ještě dorážka. Rytíři teď spálili obrovskou příležitost, byl to Tomáš Pitule. A jeho další velká šance v tomhle zápase. To Negy to udělal výborně. Vítkovice jsou v plném počtu. Do konce třetí třetiny zbývá 8 minut. Tady zaděláno na pořádné drama. Každá chybička už teď může hodně mrzet. Teď už nebude čas na nápravu. Lukáš Krenželok. Rostislav Maroš. Tady je Rostislav Dej. No a pozor, další rána od modré čáry. A je to Patrik Koch, který dává druhý vítkovický gól. No tak nedáš, dostaneš, platí v tomhle zápase. Před malou chvílí Tomáš Pitule spálil obrovskou příležitost, no a na druhé straně se trefuje Patrik Koch. Od modré čáry, znovu taková utajená střela, podívejte se na to. Vypadá to, že Lendenbou toho moc neviděl, ale ta střela byla perfektně umístěná, šla k tyči. Lendenbou měl zakrytý výhled. A Patrik Koch znovu posílá Vítkovice do vedení. Kdo se nakonec dostane na kotouč, je to Marek Kalus, který vyhodil puk vlastně obraného pásma. A ještě je tam strkanice mezi Plekancem a Robertem Flikem. Nakonec se oba dva od sebe odpojili. No a další strkanice, teď se tam do toho zapojil i Marek Baránek. No a teď už je z toho pořádná mela. Robert Flik je tam teď masírován. Údery několika hráčů a Rytířů, už se tam do toho zapojil i Guntis Galvinč. No a ještě je tam rvačka. Tak Flik nakonec končí na ledové ploše na lopatkách. Zemi ho tam složil Marek Baránek. Ne, tak Marek Račuk to byl, pardon. Marek Račuk vyhrál tenhle ten zápasnický souboj. Poslal Roberta Flika na lopatky, pomstil tak Tomáše Plekance.
No, ještě Robert Flick se to tam vyříkává s Markem Račukem. Robert Flick končí předčasně, ještě tam dostal od diváku naloženo. Přelétla na něj sprška brambůrek, končí i Marek Račuk, možná i nějaké to pivko. Tam skropilo Roberta Flicka. Ale samozřejmě tohle k hokeji patří, je to vyrovnaný dramatický zápas. No tohle bylo určitě zbytečné od Roberta Flicka, už to bylo všechno urovnané, tohle si mohl odpustit. V tom souboji prohrál, končil na lopatkách a tahle rána navíc skutečně už byla přes čáru. A tam jste viděli tu spršku, která letěla na Roberta Flicka z tribuny, kterou obsadili a fanoušci Rytířů. Tak uvidíme. Jak to bude s tresty? Ale myslím si, že by to mělo být půl na půl. Kapitáni obou týmu Roman Polák a Tomáš Plekanec samozřejmě si chtějí poslechnout to, jak rozhodnou sudí. Dvě velké osobnosti. Oba dva mají za sebou skvostnou kariéru a NHL, jak Tomáš Plekanec, tak Roman Polák. Kapitánské C-čko na svém dresu mají určitě právě.